Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští trapáci, dnes jsem si připravil úvahu na téma svoboda. Totiž často můžeme slyšet z takzvaných veřejných médií úvahy na téma, že co se to děje s tou naší svobodou a jak o ní přicházíme a jak se černá mračna zhlukují nad tou naší demokracií, no keci v kleci, nesmysly samozřejmě. A já vám hned za chviličku dokážu proč. Nikdy neměl tento národ, nikdy neměl tolik svobody a tolik demokracie, jako má teď, ani za toho tak milovaného takzvaného dramatika prezidenta Havla. Vůbec ne. Totiž to nejpodstatnější, to šíření lidské svobody, v tom je nám právě pan prezident Zeman příkladem. Totiž on, a nejen on, že také pan Babiš a také sociální demokracie často, oni nás zbavují toho strašného, překonaného břemene právního státu. Prosím vás, právní stát, vynucování práva, to je něco, nad čím by každý svobodomyslný občan měl přímo zuřit. Už to slyšíte v tom spojení, vynucování práva jako jakési okovy, které nás tísní. Občané, prosím vás, vykašlete se na EET, to není problém. Problémem je právní stát. Naštěstí jsou tady takoví, kteří si uvědomují, že ta věc je přežitá, zbytečná, překonaná a jdou dál. Největším příkladem je nám samozřejmě kdo jiný než můj milovaný pan prezident Zeman. Že? Vemte si z mnoha příkladů třeba tu kauzu Peroutka, že soud mu nařídil omluvu, zaplacení pokuty a nic. Pan prezident soud ignoruje a jak je vidět, nic se neděje. Nebo pan ministr financí Babiš, že je vyšetřován pro dotační podvod, mimo jiné, a nic, že sociální demokracie měla zaplatit právníku Altnerovi těžké miliony a nic. Já se divím. Divím se, že, promiňte mi to, někteří naši spoluobčané jsou tak hloupí, že pořád ještě jaksi udržují jakousi takovou zvláštní tradici. Řekněte mi, prosím vás, proč třeba někdo jde do vězení, když nemusí. Jo. Tak, já bych se s váma rád povídal, ale já potřebuji ještě něco vyřešit se sousedem, tak vám přeju hezkou neděli, je tam krásně, hezky si to užijte, já si to rozhodně užiju. Naschledanou.